Výstavu uvedla hudebním doprovodem flétnistka Markéta Šimunková, která je autorovou studentkou. František Malotín byl totiž především 40 let profesorem flétny na Pražské konzervatoři. Dokonce i flétny vyráběl. Fotografie mu čarovala už v dětství, pak se s ní ale kvůli své profesi na půl století rozloučil. Věnovat naplno se jí začal vlastně až když skončil na konzervatoři. Tomu bylo 75 let. Chci, aby to byl perfektní způsob fotografování, aby to něco vyjadřovalo, a je to právě ta příroda, o které jsem tady hovořil, poněvadž se klaním tomu, jak je příroda zařízená, jak funguje, jak je prostě vlastně neomylná, jak všecko klape v přírodě, pokud do toho člověk moc nezasahuje. František Malotín i ve svém věku překypuje energií. Při všem, co dělá, se řídí heslem, že život neměříme na roky, ale na počet nádechů a výdechů. Ve svých 88 letech například cvičí jógu a je vášnivým fanouškem vojenských aut. Ale hlavně vše, co dělá, dělá s láskou a naplno. Vyhledávám takový ty krásné momenty v přírodě, které mě povznášejí a upozornějí na sebe, a snažím se, aby to v těch fotografiích bylo a ty diváci, kteří pak chodí na výstavy a dívají se, aby z té výstavy odcházeli s lepším pocitem. František Malotín je mimo jiné i členem Nekázanky, nejstaršího amatérského fotoklubu v Čechách, který má základnu ve Kbelích. Jeho výstava bude ke shlédnutí v knihovně do 23. června. Autorovi fotografie si zde můžete i zakoupit, a to za velice příznivou cenu.